Honzo, dal jste úvodní gól, a který nakonec stačil. Byla to do jisté míry i taktika dnes? Tak já si nemyslím, že taktika určitě. Jsme chtěli víc držet balon, což se nám tolik nedařilo, ale víme, že vzadu jsme silní a když udržíme nulu, tak vepředu vždycky si nějakou šanci vytvoříme a dáme góla, a to se nám dneska potvrdilo, takže jsme rádi, že vezmeme 3 body. Obešel jste 3 protihráče, pomohla vám třeba i znalost prostředí, protože jste tady hrával? Ne, tak to si asi nemyslím, ale tak nějak mi to vyšlo. Sedla mi ta střela, byla trošku tečovaná, takže to do sebe zapadlo a jsem rád. Po dnešku možná někteří řeknou, že to od Plzně čekali, opět výhra o gol. Ukazuje se tím ale váš klid, vaše sebedůvěra? Tak já myslím, že jo. Tak my se hlavně držíme toho, že vzadu chceme hrát na 100%, nechceme soupeře pouštět do vyložených šancí. To se nám dneska až na ty rohy dařilo, ale z těch taky nebyl žádný závan velký, takže my se chceme odrazit od té kvalitní defenzivy, co se nám daří, a budeme to dělat dál. Co vy osobně, rozstřílel jste se před zápasem na Barceloně? Tak to nevím, byl to můj první gol v lize, takže když bych takhle pokračoval, tak by to bylo hezký, ale pro mě je důležité, že jsme ten zápas zvládli a vyhráli jsme.